V hale na Cukrovaru pokračovala první liga žen v basketbalu. Soupeřkami žen basketbalového klubu Junior Kralupy byly hráčky SK Univerzity Palackého z Olomouce. Moravanky hrály v oranžových barvách. Začátek utkání byl v celku vyrovnaný, ale později se začaly více střelecky prosazovat hráčky sportovního klubu z Olomouce. Měly i dobré obranné doskoky a střelecké štěstí při trojkových hodech. Domácím hráčkám junioru odešla přesnější kombinace i střelecká muška. Po prvních dvou čtvrtinách vedly hráčky Olomouce 37:25. V posledních dvou čtvrtinách se domácí hráčky zlepšily herně i střelecky. Dotáhly skóre na stav 36:37. Potom hráčky Olomouce zabrali a udržovali takticky svoje vedení. Dokázali i za cenu rizika realizovat některé trojkové hody. Dobrá obrana Olomouce i jejich obranné doskoky znemožnily Kralupům skórovat. Houževnatě a obětavě bojující hráčky junioru dotáhly skóre až na 60:62, ale hostující hráčky zvýšily vedení na 64:62 a to udrželi až do závěrečného klaksonu. Kralupské hráčky tedy i přes veškeré úsilí museli vítězství přenechat soupeřkám. V utkání nejlépe stříleli kralupská hráčka Jana Čermáková se 16, která má na kontě 23 bodů. A za Olomouc Gabriela Lachnitová s 10 nastřílela 24 bodů.